Praha 1 zve na skákání na trampolíně. Jeden z nejlepších oddílů v Česku působí v tělocvičně Tyršova domu. Skoky jsou určeny zájemcům všech věkových kategorií, od nejmenších až po dospělé. U nás skáčou děti asi tak od 3 let. Máme kurzy většinou rodiče s dětmi, kdy ty rodiče u těch dětí musí být, rodiče dávají pozor, protože ty trenéři by to úplně nezvládali, ale od 3 let, no, záleží na tom, jak to dítě schopný, jak dokáže vnímat. Mezi členy oddílu jsou nejmladší ratolesti, které získávají na trampolíně první jistotu ve stabilitě, ale také zkušení reprezentanti, mistři republiky i účastníci evropských i světových šampionátů. Všichni si trampolínu doslova zamilovali. Děláme skrečky, roznožky, půrnoky a set. Já jsem byl vlastně na takový dětský akci na Ladronce a tam jsem prostě jakoby, já jsem předtím chodil na skoky do vody a já jsem tam skočil prostě nějaký salto dozadu. A ten tady trenér mi řekl, jestli se nechci podívat na ten jako trénink. A tak jsem začal jakoby chodit. Třeba Lukáš získal na posledním mistrovství České republiky ve své kategorii stříbrnou medaili. To však není jediný úspěch oddílu. Z letošního šampionátu si klub přivezl celkem 8 cenných kovů. Vedoucí oddílu doufají, že řady skokanů na trampolíně se ještě rozrostou. Do Tyršova domu totiž může přijít doslova každý. Přijít na vyzkoušení můžou v neděli v 16 hodin. Za nějaký poplatek si to vyzkoušet. Je možné se přihlásit na internetu, zapsat se do kurzu, který probíhá jednou nebo dvakrát týdně a pak už stačí. A trampolínu si můžete vyzkoušet i během prázdnin. Od 5. července do 11. srpna bude Tyršův dům pro zájemce otevřený každé úterý a čtvrtek od 6:30 do 8.